Krásné ráno, je to také rovných 6 hodin ráno, tudíž je nejvyšší čas na první porce zpráv na Nově. Já vás u ní vítám. Vážná dopravní nehoda blokovala včera dlouhé hodiny hlavní tah mezi Libercem a Děčínem. Za obcí Bílý kostel se převrátila cisterna převážející 35 000 litrů benzínu, který po havárii začal z tanku vytékat. Po týdnu se konečně podařilo uhasit obří skládku pneumatik v Boru u Skutče na Chrudimsku. Jednalo se o největší letošní požár v Pardubickém kraji. Oheň zachvátil 10,5 tisíce tun materiálu na 9 tisících metrech čtverečních. Obyvatelé Hradce Králové a Pardubic se možná dočkají nové cyklostezky. Ta by měla krajská města propojit. Uvažují o tom radnice obou měst. Cyklostezka by se pak stala i součástí tzv. Labské stezky směřující z Krkonoš až do německého Hamburku. V tureckých parlamentních volbách podle očekávání zvítězila vládní strana Spravedlnosti a rozvoje. Získala zhruba 50% hlasů. I tak ale nemá dost mandátu k tomu, aby mohla prosadit novou ústavu, jak slibovala. No a teď uvidíte, jak to vypadá, když najednou vzlétne na 50 tisíc poštovních holubů. 2000 chovatelů z Čech, Moravy a Slovenska je včera vypustili v pomezí na Chebsku. Tak je to i první dnešní sport. Až v pozdních nočních hodinách skončila deštěm těžce zkoušená Velká cena Kanady. Dramatický závod nakonec přinesl senzaci. Nadvládu Sebastiana Vettela v letošní sezóně mistrovství F1 ukončil Jenson Button. Fotbalové 21. se povedl vstup do mistrovství Evropy. V úvodním zápase Češi porazili Ukrajinu 2-1. A dva góly dal kapitán týmu Dočkal. Tak ode mě to prozatím vše. Já za malou chvíli předám slovo svým kolegům a pokud vím, tak Marta vám prozradí, co přináší dnešní noviny. Já vám přeji nádherné ráno. Krásné ráno, tak my se stávce samozřejmě obsáhle věnujeme, ale budete si muset počkat do další zpravodajské relace. Já teď pro vás mám jednu vážnou dopravní nehodu, která blokovala dlouhé hodiny hlavní tah mezi Libercem a Děčínem. Za obcí Bílý kostel se převrátila cisterna převážející 35 000 litrů benzínu, který po havárii začal z tanku vytékat. Po týdnu se konečně podařilo uhasit obří skládku pneumatik v Boru u Skutče na Chrudimsku. Jednalo se o největší letošní požár v Pardubickém kraji. Oheň zachvátil 10,5 tisíce tun materiálu na 9 tisících metrech čtverečních. Obyvatelé Hradce Králové a Pardubice možná dočkají nové cyklostezky. Ta by měla krajská města propojit, uvažují o tom radnice obou měst. Cyklostezka by se pak stala i součástí tzv. Labské stezky směřující z Krkonoš až do německého Hamburku. V tureckých parlamentních volbách podle očekávání zvítězila vládní strana Spravedlnosti a rozvoje. Získala zhruba 50% hlasů. I tak ale nemá dost mandátů k tomu, aby mohla prosadit tu novou ústavu, jak slibovala. No a teď uvidíte, jak vypadá nebe, když najednou vzlétne na 50 tisíc poštovních holubů. 2000 chovatelů z Čech, Moravy a Slovenska je včera vypustili v pomezí na Chebsku. Pojďme ještě rychle na sport. Až v pozdních nočních hodinách skončila deštěm těžce zkoušená Velká cena Kanady. Dramatický závod nakonec přinesl senzaci. Nadvládu Sebastiana Vettela letošní sezóně mistrovství F1 ukončil Jenson Button. Fotbalové 21. se povedl vstup do mistrovství Evropy. V úvodním zápase Češi porazili Ukrajinu 2-1. Dva góly dal kapitán týmu Dočkal. Tak ode mě je to prozatím vše, co nás ještě čeká. Karla vám prozradí, jaké bude počasí, no a taky pohádka. Ta dnešní se jmenuje Prokletí kamene. No a já se s vámi budu těšit na viděnou opět o 7:30. Krásné ráno. Už bylo z ranních televizních novin pro dnešek úplně vše. Já vás pozvu na další zpravodajskou relaci na Nově. Tu chystáme na pravé poledne, na polední televizní noviny. Přeji vám úspěšný start do nového týdne. Mějte se krásně.